sobotu 5. června byla tady na koupališti Červenka v Boskovicích zahájena letošní letní sezóna. Návštěvníci ale kvůli probíhající pandemii COVID-19 musí dodržovat tyto protipandemická opatření. Musí přijít návštěvník s negativním testem na naše koupaliště a při vstupu u pokladny není potřeba tento test ukazovat, ale mít ho u sebe. V dnešní situaci je úplně super, že konečně můžeme sportovat, jít plavat mezi lidi a pobavit se. A tímto momentálně máme povolený 700 návštěvníků za ráz. Jaká je voda? Je studená nebo je teplá? Akorát. Jo. A těšil ses na koupání? Jo. Teplá. Ze začátku to bylo docela studený, ale teďka je to už docela příjemný. Když jste tam dlouho, tak jste v pohodě. A těšili jste se na koupání? Jo. Sice není takový teplo, ale poprvé tohle léto tak. A jaká je teplota vody? I to jsme se pro vás rozhodli otestovat. Musím říct, že jsem čekal, že bude studenější.